Co všechno v dnešním díle uvidíte? Jestli se nepletu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak čau, tady je tady Michal, vítám vás u 139. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jak jste možná poznali zase z názvu, tak budeme dělat, že pokračovat v té budově, co jsme tam rozestavili minule a já jsem nad tím malinko přemýšlel, trošku změníme design, ale no trošku víc změníme, než jsem si to původně představoval a to hnedka uvidíte, jak si to teda představuju. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme čtvrtek, 5. května, teď je 8:30 dopoledne, 8:20, tak jo. Čili stopky věží a včera jsem teda dokončil poslední část státní maturity a to byl didaktický test z angličtiny. Taky by to mělo být úspěšný, takže ze státní maturity jsem strach neměl, takže to mělo být v pohodě. Tak jo, čili já si teda skočím pro nějaký bloky, hnedka do skladu a jdeme na to. Říkám, malinko ten design tam pozměníme, ale říkám, hnedka uvidíte jak. Akorát, že já tady mám 5 FPS, ty jo. Takže budu potřebovat určitě dřevo. To samozřejmě. Takže, ta potřeba si budu muset si všechno, ale stejně mi to podle mě nevystačí. Potom břízu. Teď budu potřebovat no takhle, protože ono tam i stejně pak něco je, takže to si vezmu takhle břízy. A potom co ještě budu potřebovat? To zatím všechno tady odsáhle, ještě se ale skočíme pro sklo. Ještě si skočíme domů pro sklo. Aspoň tak pro 3 staky. Tak, takže ještě si dá skočíme pro sklo a hned se na to budeme moci vrhnout a já budu muset jít těžit tady to hnědý dřevo, protože už mi zase to šlo. Takže kde máme sklo? Sklo nahoře, takže já jsem říkal kolik. A takhle si naberu, to mě možná mohlo i stačit. Jo, ještě se vyspím, protože vidím, že zapadá sluníčko. Takže ještě se dá skočit a vyspat. Tady přemýšlím, jestli něco nemůžu zrušit. Ale pak můžu zrušit tady to. To je dobrý. Budu moc odstranit další cedulku odsaď. To jsem určitě asi něco najde, co tam přepíšeme. Spí? Ne, co tam dělá tam ta vlna, docela mě to zajímalo. Ze kdy tam je a co tam dělá a proč tam je? Nevím. Jo, minule jsem vlastně pohodl rozsnažit ty psy, už po druhý. Nic tak je, čili budeme se tam vrhnout na to. Možná se ještě doberu nějaký perly, hej, mě tady všechno dochází, to je hrozný. Tady fakt všechno dochází, jo. Perly, dřevo. Je hrozný tady to. Dva mnou nepoužívanější materiály a nebo věci a obojí mě dochází a to je. No, no, jsem dlouho nebyl těžit. Ani Fenderman farmě už jsem dlouho nebyl. Tam jsem nebyl hodně dlouho. No, to už se nebylo fakt hodně dlouho. Tak třeba dneska za kamenou tam zajedu. V příští díle asi budeme těžit smrkové dřevo. Viděl bych to tak. Já vůbec jsem tam nehrál za kamenou, vidíte, je to furt stejný. Támhle ty stoupy, co jsme minule postavili. Dokonce ani támhle to koukám, ještě nezarostlo trávu, jak jsme to odkopávali, takže nic se nezměnilo. A já teďka budu muset malinko představit tenhle ten design. Že to bude malinko větší ta budova a bude vypadat malinko jinak než jsem to plánoval, nebo je to takový můj typický design, ale nebo vzhled těch budov, ale něco se v tom určitě najde, nějaká podobnost, tak. Čili tady to teda skopnu, kolik mám 42 dřeva, paráda. A proč mi to tady seká, můžete mi to jenom říct, když porodnice je až tam vzadu. No nic, ale jelikož se mi ta tráva nechce odkopávat, tak použiju trik s vodou. Starý známý trik s vodou. Tak pojď. Tak. Tak, všechno.
Teď to zkusíme malinko spláchnout tady na té straně. Tohle chci, protože tak by se mi to sekalo. Když by tady byla miliarda itemů na té zemi. Chci, no a to vlastně nechci, já to tady zahodím hnedka zase do řeky, ale... To je jedno. Tak, pojď tohle, takhle, tak by to tady z té strany možná mohlo i stačit. A ještě to jdeme malinko rozšířit na tuhle stranu. Tak, pojď. Nic. Tohle zruším rukou. Tohle též klidně. Ještě tady to. Sem, pojď. Tak. To je dobrý tady trik s tou vodou, to je... Rozhodně vám to ušetří spoustu práce, jak vidíte. Hodně práce vám to ušetří. Opět za jakou chvilku to máme odtravněný takovou velkou plochu. Tak jo, teďka se zbavíme. Tohle nechci. Tohle nechci a tohle nechci. Ještě to Minecraftu funguje despawnování a není to tady ještě za 3 roky. To je dobrý. Tak jo, teďka budu potřebovat to bílé dřevo. Ale malinko pozměníme design. Což už jsem říkal. Dneska asi 2x. Takže já se teďka musím pořádně. Bude to takový tvar kříže. Jo, co to bylo? Já jsem teď hodil po něm a jsem mal pak trefil o sebe. Takže tvar kříže. Ale ještě tady je blbost. Tak to hodíme třeba sem. Hop. A despawní se. Takže tvar kříže. A ten kříž bych chtěl. Jedna strana kříže, druhá strana kříže. Takže nejprve bych možná vytyčil tuhletu. To je jedna, dva. Počkejte, aby to bylo nějak. Má cesta bych sem chtěl tady, čili tady to malinko posuneme. Teď cestu bych sem chtěl, aby bylo tady takhle dost cestí. Místo třeba tady těch dvou bloků, nebo tady těch dvou, to ještě uvidím. Takže to by se malinko posunul a... Zhruba sem, aby to bylo tady s tím. Teď bych to chtěl zhruba s tímhle. Stejný blok. Ano, tady. 1, 2, 3, 4. Pardon, teď jsem se nastřídal, chci se mi hrozně krkat. Tak, teďka... Bych to chtěl tady z té strany takhle. To bude další část kříže. On by to měl být stejně velký. Počkejte, já si nejdřív vytyčím tady to a potom to udělám stejný. Čiže jak bych tady to chtěl mít velký, takhle zhruba, sem. Jo, to bude stačit 1, 2, 3, 4. A teďka tady to, tady se bojím, že mě to nevyjde. Vyjde. Tady tenhle blok a... Tenhle blok a... Tenhle blok, tak pojď. 1, 2, 3, 4. A teď si jenom zkontroluji, že to je přesně naproti sobě. Výborně, je to přesně naproti sobě. A teďka kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Počkejte, kurňalak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Takže a polovina z toho je na 9. bloku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tady. A teďka, který strany ještě tady? Kolik je tady ta mezera? 1, 2, 3, 4, 5. Tady to je 1, 2, 3, 4. Počkejte, to je blbě. Když 9. blok je tenhle ten, já se tady takhle označím. Tohle je 9. blok. Polovina. Což i tak odpovídá, že to jsou tady ty 2 bloky. A tyhle 2 bloky, když bych chtěl, aby byly v polovině a mezera je tak velká, už jsem to se zapomněl. 1, 2, 3, 4, 5. Tady to jsou ještě 2 bloky sem, čili tak. Čili tady to jsou 4 a tady to nevychází. Sakra, no když tak tady to uděláme takhle. Ale to bude malinko širší. Bohužel. Tak to a teďka tu uděláme to samý tady na té straně. Takhle jeden a tady spojíme druhý. To je po blok vedle, tady. Takto.
Aha, tady si to bude takhle protínat. Takže tady uděláme zase 4 na každý. 1, 2, 3, 4. Počkejte, to je 5. Já jsem si vlastně neuvědomil, že ten jeden tam byl. Pojď sem dřevo. Já to dřevo chci. Já ho potřebuju. Už ho moc totiž nemám. A já bych ani někde spawnul. Takhle s ním plejtovat nemusím. Takže tady to je 1 už. 2, 3, 4. Ano. Ještě tady. 1, 2, 3. Ano. A nějak mi zadrhuje, že to je 1, 2, 3, 4. Výborně. Teďka tady to je tak, když jsme to počítali. 19. Čili tady od toho ještě... 19 je takhle celkově, tak tady od toho by to teoreticky mělo být 8. Jestli se nepletu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tady. 1, 2, 3, 4. Teďka tady tomu naproti. Což je tenhle blok a... Tenhle blok, 1, 2, 3, 4. Ano. Teďka jsou 8 na druhou stranu, takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tady. Ty mě nevystačí dřevo. No když asi skočím dotěžit. A potom to je... Tenhle blok. Ano. No. A vyšlo mě to akorát, aspoň že jsem si to takhle mohl označit ty pozice. A já se tady jdu skácet jednu břízu. Aby jsem měl dřevo. Že do skalu se mi pak běhat nechce. Mám to rychlejší, když si zajdu sem a nějakou si pokácím čerstvě. Tak třeba tady tu, tady na tom kraji, pojď sem. Výborně, není to spojený, či tady ta koruna, nebo je 3-4 roky. Výborně. 6 bříz. Opracovat, tady ten buk mě hrozně vadí, ale bohužel s tím nic nenadělám. Aha, už nemůžu utíkat. A ten strom tam takhle vypadá hustě. Tady ovoce to vypadá hustě. Tak pojď. 1, 2, 3, 4. A 1, 2, 3, 4, výborně. No to tam padá, tím, že teďka budu v těch čancích. Koukám, že bude noc brzo. Tady tu se spawnul. V té řece. Víte. Ano, se to vážně respawnul, ukažte. No, fakt jo, už to tady není. Nebo... Není. Dobrý, už se to respawnul, ty kytky blbý. A to semínko, co jsem hodil tam do toho jezírka, to už je taky respawnutý. Nebo to tam ještě, že to tam přece jenom hodil až pozdějc. Taky už to není paráda. A máme natočit na 11 minut. Ok, teďka uděláme klasickou věc, že tady ty soupy spojíme. Teď máme vytyčené, jak ta budova bude vypadat tvarem. Paráda, přesně to vyšlo. Takže teďka už to jenom pospojujeme. Tak to, tady tam musím počítat, že budou dveře, čili to je tak. A tak, výborně, přesně to vyšlo. Jeden blok na dveře, to stačí. Já je to je moc. Počkejte, já se jdu vyspat. Mě tady noci neotravujou příšery, tak já se v rychlosti skočím vyspat jenom. Vejce. To tady ještě vyhodíme. Ne dřevo, říkám vejce. A zrovna se narodí, paráda. Běž za maminkou, tam máš, tak běž, utíkej. Utíkej, kuře. Kuře. Paráda, jdeme. Jdeme, jdeme, jdeme. Malinko se nám to seká. Zajímalo by mě proč. Ježišmarja, jednu trávu zničí a ono to zrovna dropne, no to snad ne. Tak pojď, doběhnem. Vyspíme se. A můžeme pokračovat dál v práci. Akorát, že jsem si vzal 20 pere a ještě se nepoužil ani jednu. Teďka se na cestu zpátky naportujeme perlama. Chci portovat aspoň tady ty 4. Tak pojď, výborně, vyspali jsme se a jdeme pokračovat. Je. A proč se běžím tady tudy, můžete mi to někdo říct? Já vždycky tady zapojenu odbočit tady na ty křižovatce. Takovou pěknou křižovatku tam mám vždycky ani zapojenu odbočit. Oh my god.
Takže se popiš, pojď. Tak zvukaj to, co jste někde před dvěma lety skoro staví a to je hrozný, že už to budou dva roky, co takhle ten svět mám. No takhle vím, že to vypadá jako nezvedný sloupy, ale počkejte si, až to bude hotový. A hlavně se říká, že se teďka budu portovat, že jo. Není zatím já nám hrát hudba pěkná. Že já uvidím, jak to bude na hlas, popřípadně to malinko zesílim. Tak jo. Tak. Hlavně musím spojit ty správný sloupy, když tady to není žádný problém. Že jenom takhle postupujete. Jaj. A tady to by nám teoreticky mělo přesně vidět, pokud se pletu. Ano, paráda. Takže tady to je stack dřeva, lidi. Tohleto. Tenhle ten spodní řádek je stack dřeva. Jen tak, abyste to věděli. Uvažuji, jestli tam nezruším tam ty, co jsou dopředu a dozadu, jestli to nechám jenom takhle teď. Tři, takhle v tom řádku. Ne, to ještě se rozhodnu. Tak, čili, co jsem to chtěl teďka, jo, ten sklo? Počká, to bude trošku jinak to sklo teďko. Že určitě se dá jedno takhle. A jedno okno takhle. Počkejte, perliště tady nepoužívám, tak na dřevo. Tady a tady, tady. Plus to takhle završit. Potom by sem dal, kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, ano, takže by sem dal... Čekejte. Tak, tak. Jasně, a dva vezera, takže... Já jsem si takhle ta hudba bude stačit, ne? Vlastně to sně. Aha, čili ještě jsem to jednou navršil klidně to sklo. Takto a takto. Ne, počkat, to sklo bude dobrý, protože... Schválně jsem to vzal lopatkou, protože ani mám silk touch. Ježišmarja, já to zruším a hnedka o tom se položím. Ježišmarja, zase faily. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, čili to je... No, to jsou teďka tři bloky, ne? Jedna... Fuck. Jedna, dva, tři... A dva mezera zase, výborně. Tak, a už víc skla ne. Tak... Tak... Říkám, bude to malinko jiný design, protože jste řekli, že vždycky takhle celou stěnu vyplňuju sklem, ale... Teď to bude malinko jiný design, rozhodl jsem se tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, čili to jsou dva bloky teďka jenom, čili to je tenhle blok, ano. A zase takhle, dva vysoký. No to vůbec nemusí být vyšší, protože to je zbytečný. Takže tady to je zase tři bloky, takže to je... Tenhle blok, ať to je přesně naproti. Sklo. Došlo mi dřevo. Tady to je poslední smrkový dřevo, který mám. A tady to jsou dva bloky, nebo kolik to je tady? Jenom jeden blok? Když to udělám dva, tak to nebude souměrný, čili tady musíme fakt udělat jenom takhle jeden blok. OK. Takže uděláme jenom jeden blok, no. Nedá se nic dělat. Tak to, tady to je... Teoreticky tady by mohl být zadní vchod, co? Mohlo, no. Čili tady uděláme takhle dvě skla a dvě skla. Dvě dřeva. Spojit. A přepášku zase. Tady to je zase jednou. Takto. Tak. Takto. Tady to je kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, čili to měl být zase... Počkejte, dva bloky. Tak, takže tři. Počkejte ještě, ať to máme, sklo. Dřevo. Raz, dva.
Raz, dva, raz, dva. Takto. Dojíme se. Vypadá to tím zajímavě, ta budova. Takže tady to je kolik? Tady to jsou tyhle ty dva bloky. Ano, vychází. No skla se nebojím, bojím se toho dřeva, tyjo. To mám extrémně málo. Poslední stack, co mám? No, hustý. To je tohle, tohle, tohle. Příštím díle budeme muset i těžit a budeme to muset natěžit opravdu hodně. Abych měl zase nějakou zásobu na nějakou dobu. Chtěl bych aspoň zase zásobu někdy na ten čtvrt rok. Někdy zase do konce prázdnin minimálně, aby mě to vystačilo. Přepážku, výborně. Takže tohle bychom měli. Teď si asi skočím pro dvoje dveře, abych viděl, jak to vypadá celkově. Ta budova. Sakra, jsem myslel, že to skočím, už to tak vypadalo nadějně a pak jsem tam zapadl ty díry jak špunt. Ach jo. Takže poprosím dvě dveře. A se tam dáme ty klasický, na který jsem zvyklý prostě. Když jsem tenhle svět zakládal, tak ještě ani žádný další tyhle dveře nebyly, takže byly jenom dvoje. A potřebuji dvě dveře. A mám tady přesně vztah, takže to je. Dva. Oak door. Vždyť se to jmenovalo jenom wooden door. A jmenovalo se to tak dost dlouho. Takto. No, a jakož mám nahráno 20 minut, čili abych to viděl tak, že vám teďka řeknu, jak se to ještě dá. Představuju a asi bude konec. Vypadá to tak. No ty jo, vypadá takhle ten baráček zajímavý, ty jo. To se musí nechat. Pojď. Takže to je. Jednou dveře. A rámu dáme po druhý dveře. Borně. Takže dveře bychom měli a teďka vám teda řeknu, jak si to... Jakož. Nemám motor skoro už žádný zase. Tak vám teďka jenom řeknu, jak si to představu dá, že by to mohlo probíhat. Takže... Představuji si, že by ta budova mohla být dvoupatrová a že by to druhý patro vypadalo úplně stejně, akorát to na to navršíme. Zhruba tady v té úrovni bude podlaha, jak je, čili to znamená, že tady bude takhle podlaha, nebo to uvidíme, jestli to nenavrším ještě o blok, to už mě stejně, to dřevo nevystačí. A to spíš možná ještě navrším o blok, že nad tím sklebou jakoby zvenku dva bloky, pak bude podlaha druhého patra, což bude zároveň strop tohle prvního, ale kuře sneslo vejce. A zas nic. Tak jsem ho nevyhodil. No a v tom druhém patře by mohla být, bude to odtud, tady takto, takhle až dáme pod ten rok, bude taková vyhlídková plošina právě tady na ty vodopády. To si myslím, že by mohlo být celkem dobrý a to vlastně je hlavní účel téhletý budovy. Proč tady vůbec ta budova je. Že to bude vyhlídka na tyhlety moje vodopády. Stromy tam nahoře jsou, furt jsou. Ale nechce je kácet. Tak jo, čili to je zhruba tak, jak bych si tu budovu představil. Původně jsem si ho představoval, že jak je to v tom kříži. Tak, já tam zajdu dovnitř, aby jsem vám to líp ukázal. Že tady jak je ten kříž, že bych to tady udělal přepážky. A... Udělal by se nahoru věž. A byla by to vlastně nějaká další rozhledna, už druhá na tomhle světě, ale... No. Říkám, až na tím jak přemýšlím, tak možná... Až by ta rozhledna byla až na... A to by se zase na ty vodopády koukal ze zhora, no. Nebo... By mohla být vyhlídka, jako jsem říkal. A rozhledna. A rozhledna na druhé straně.
Tady možná kébel špatný, čili já to možná udělám. Tak vidíte, jak dokážu přemýšlet za pochodu, teď jste všechny moje myšlenkové pochody mohli sledovat. A jsou nahraný, takže... Uděláme ta vyhlídkovou prošlu, tam na té straně, plus jaký ten kříž, tak uděláme nahoru, já nevím, třeba 20, 30 bloků, nemusí to být nějak vysoký, uděláme věž a nahoře uděláme rozhlednu. A tím tu budou pomoc pro nás si zahotovo, ale v příštím díle to budeme muset jít těžit dřevo. Tak, já se teda skočím uklidit v inventáři ty věci, co mi zůstaly a uvidíme, no. Tak, tak, tak. Takže uklidíme si ty věci, doma uklidíme sklo. Tak pojď, dřevo, že budu potřebovat. Tak na to, že to je hlavní stavební materiál, tak ho mám fakt hodně. Toho doma bych se celkem dost, to ještě nemusím jít těžit, ale ten smrk jako ten dochází hrozně často. To už budu těžit tady v té sérii někde po čtvrtý. Vždycky já těžím takový kvantum, že se mi to sotva vejde do inventáře a stejně mi vždycky dojde. Poslední těžení vlastně bylo, myslím, v live streamu. Někde z toho konce října. Já už teďka nevím přesně, co to bylo za datum, ale nějak na konci října to bylo live stream a tam jsme dostavili tree farmu a byli jsme natěžit nějaký smrkový dřevo, takže to je z té doby ještě. Tak, vyspíme se. Ukončím tenhle ten díl, máme nahráno aktuálně 25 minut podle stopek, alebo to zbe bylo trochu víc, mám něco tak kolem 26, 27, takže to ukončíme. Možná by tenhle ten díl byl ještě o malinko delší, ale musel bych mimat troš. Musel bych mít matroš. Tak pojď nahoru. Nebo teď co, já se ještě, když taková máme ten čas, tak já se zajdu ještě po nějaká Iron Golem farmě. Ale to vody jsem to zrovna nechtěl. Zajdu po nějaká Iron Golem farmě a... No, byla půl staku, paráda. Právě přemýšlím, jak budu řešit ty kytky. Když jsem přemýšlel, že jednou to nechám, že se postavím třeba tady nahoře na stáje. Nechám, budu tady a nechám to tady puštění přes noc a jsem zvědavý, kolik toho schválně bude. Toho železa ráno. Chtěl jsem si prostě dát peaceful, aby jsem neumřel. Aby ta Iron Golem farma byla furt v chodu. Když jsem se tam prostě postavil, nechal to běžet přes noc a zajímá mě, kolik by tam to bylo ráno. A musel bych nejdřív vyřešit ty kitky, aby mě to nezaspamovalo, takže... To já ještě vyřeším. Nic. Tak jo, jak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám nezapomeňte ho ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu. Měli jsme toho dneska opravdu celkem dost, jo. Se to vezmu, jak vlastně jsme postavili základy na další budovy, vystavili jsme v podstatě skoro celý první patro toho a nevím toho, že v ní došlo materiál, bychom určitě ještě malinko pokročili, ale bohužel, to je poslední půstak a já se vám to napravdu ještě koučím, ještě jednou vám děkuju za shlédnutí a zase někdy, ahoj. Ne, tady.